To jsem dělal já. Vítězství. Teď už vůbec nevím. Zbožný dědeček. jako jsi nějak... Na bebertu ní. Filo, ne? Jako kdyby jako... Rozblízko? Rampa, rampa mekva. Jaký bezdomovec? Roman z kamene. Počkej, takže je pilot. Jsou to dvě slova, co hádáme? Čtyři. Pět. Jo, to by taky bylo na začátku dobrý, jako ukázat si. Jo. Válečné asi. Waffen SS. Já to možná to, a já to dole. Tak to řekni. No já pak budu muset dali to. Tak to řekni. Ne, ten báječný muž, ale teď jsem si... Jo! Jo!